vous rappelle qu'à partir de 13h30, on pourra aller faire un petit peu de duel slalom avec nos amis du Club des Sports, qu'on remercie, qu'on salue. Et donc 13h30, duel slalom, ça va être super sympa, allez-y entre amis, en famille, et on va faire la course tous ensemble. Okay. Takový pocit, že budu chytat závratě. Podívej se, podívej, kam ta ladovka vede. To prosím, kde se plazí po vršku. No a z druhé strany kopce ještě jedna lanovka a to je všechno. Ale jak jde s tím padákem? A teda tamhle ten i letí s padákem. Já myslím, že jsou spolu. Včera to bylo takový opravdu pro profíky. Pak až odpoledne se tam objevili asi 3 podezřelí lidi, jinak to tam všichni švihali úplně. Ano, tady to vypadá takový začátečnický zase. Tato sluníčko má teda strašnou sílu. Ližujou, tak no. Já myslím, že jsem dokonce snad i s tím odsaď viděl video. Tady je uzavřený kol dokola těma horama, tak jestli to je bezpečný, bez smyslu, že by nastane nějaký, že víš, jak on, když letí poza hory, tak může nastat střih větru. A švihne prásko to s sebou vozem, ani nevíš jak. Zkusíme lac na podzorové. Tak nebylo by lepší tu dlouhou, jak zkusit čím dřív tím být? Takže bychom teď zajeli až úplně dolů teda? No, já nevím, jak jo, tak můžem, no. Když bude úplně ošklivý, jak čas. Když to bude stát za prdek, aby jsme tu zkušenost udělali. Co nejdřív, aha. Co nejdřív. Tak jo. A třeba to bude skvělý a budeme jezdit 15 km.
Tak jo, no, tak to je už odsaď.